Nemáte rádi zrcátka? A chtěli byste malý foťák? Dneska se podíváme na Fujifilm xt 2 dlouho čekávaný vlekový model Fujifilmu Systemu X. Co je ten foťák zajímavý, Michale? No, je hodně rychlej a je pro lidi, kteří si chtějí všechno nastavit ručně. Takže něco jako ten Nikon DF, co jsme testovali. DF -ko je dospělá plnoformátová zrcadlovka, tady to je bezrcadlovka, ještě systému APS-C, čili malý čip, díky tomu je ten foták menší. Menší. Opravdu to myslíš vážně, menší. Hm. je to velký, jak ta zrcadlovka. Jasně, protože na něm mám profesionální sklo a mám tady bateriový grip, který má navíc dvě baterie. A k čemu jsou dobrý dvě baterie nebo tři baterie? No, díky tomu gripu jednak můžeš fotit vertikálně, líp je tady zvláštní spoušť na, na portréty. To je jedna věc, druhá věc je, že díky tomu díl vydrží a je tady takzvaný boost mode, díky kterému můžeš dělat 4K video až 30 minut, bez něj to nejde, jde jenom 10 minut a navíc umíš 14 snímků za vteřinu. Tak to je slušný, 14 snímků. To jo, ale musíš mít ten grip. A bez něj to nejde? Bez něj to nejde, plus potřebuješ vyřešit ukládání. Jsou tady dva sloty na SD karty. Je dobrý vybrat si rychlé karty UHS 1, tak jako máme my tady třeba, který dokážou rychle ukládat jak video, tak fotky. Dá se nastavit, že ravidou na jednu kartu, JPG na druhou. A, a když nebudu teda chtít grip, a, tak to udělá jenom 11 snímků. Pouhých 11 snímků. Pouhých za 11. Nedávno jsme testovali X Pro 2, Čím je tenhle ten foták lepší než XPro 2? No, XPro 2 se mi moc líbila, ty jsi si stejně vybral Sony. Eh, Fujifilm XT2 eh, se liší hlavně tím, že nemá optický průhledový hledáček, je mm. o to levnější než XPro 2. Eh, má jenom digitální hledáček tady. Aha, digitální hledáčky, ty mám moc rád. Mm. Eh, jo, panovala kdysi. Eh, taková nálada, že digitální hledáčky jsou nepoužitelný, tenhle ale je první hledáček, který mi přijde jako použitelný, protože má 100 snímkovou obnovovací frekvenci, mm. takže se 100 stokrát za vteřinu ten obraz vymění a má i dostatečný rozlišení, takže popravdě tohle je první použitelný hledáček pro mě. A jaké je ještě v tom rozdíl Michale v tom Fujiaku? No je to první Fujina, která umí 4K video, hurá. A je tam normální jack. Jo, je tady i normální 3,5 Kovej Jack, který umí připojit mikrofon, ne ten kompaktní 2,5 Kovej, který v podstatě byl velmi nepraktický. A co display? Je dotykový? To je moje oblíbená otázka. No, je to tragédie, není dotykovej. Nechápu, že v roce 2016, kdy i Nikon u nejprofesionálnějších řad, jako je D5, má dotykový displej, tak strašně to zpříjemně ovládání, tak tady není. Ale je tu aspoň joystick, který zachraňuje výběr ostřících bodů mhm. a moc se mi líbí výklopný displej, který jde vyklopit dolů, jde vyklopit nahoru a pro portrétní focení nebo pro focení na výšku jde ještě sklopit, to znamená pokud si třeba tam dáš ten grip, tak opravdu můžeš fotit studiovku i portréty takhle pěkně na výšku. Říkal si, že se na tom foťáku dá všechno nastavit manuálně. Pojď nám to ukázat. Jo, hele, ISO manuálně, nebo tady si nastavím Ačko na automatiku, tady je kolečko, kde se dá ukazovat kde se dají měnit jednotlivý režimy. Jeden obrázek, více snímků, video, bracketing. Tady je závěrka, taky se dá nastavit na automatiku nebo ručně. Pod ní je hned kolečko, kde se nastavuje měření. Mm -hmm. Tady je kolečko kompenzace, expozice. Slona se mění tady klasicky na objektivu. Mně se při slovu Fujifilm vždycky vybavějí filmy. V poslední době ještě Instax. Hmm. Co z toho má eh, Fujifilm ten, který máme tady e, ve studiu e, v Krmi. Jo, Fuji filmy byly vždycky skvělý filmy. Tady je možnost nastavit si ty barevné profily, tak jako měla X Pro 2. E, Velvy, Provy, je tady Akros na černobílej režim. To je jedna věc. Druhá věc je, že si zachoval možnost tisku, takže e, dá se propojit s Instax tiskárnou a můžeš z ní rovnou tisknout. Mm -hmm. Čem, jaký je rozdíl mezi malou bezrcadlovkou a malou zrcadlovkou? No Tady není zrcátko, takže nemáš průhledový hledáček. To je, dá se říct, nevýhoda, když tady už je to docela dobrý. Ale hlavní je, že já tady můžu zapnout elektronickou závěrku. Takže poslouchej, teď dělám 11 snímků za vteřinu. Vůbec nic neslyším. Protože není nic slyšet, je tu elektronická závěrka. Čili pokud chceš fotit někde potichu s tou zrcadlovkou, to nejde tady, jo. Okay, takže do koncertních sálů… – V divadle, tam, kdež potřebuješ něco… – …na Tak, tak, tak. Nebo chceš, když chceš fotit street hmm. a nechceš, aby ti lidi slyšeli, že cvakáš. Na Fotokyně Fujifilm představil středoformát, hmm. který z mýho pohledu je docela zajímavý. Co ty na to? No, já myslím, že Fujifilm jde hodně nahoru a chtějí zatopit hazelbladu. Jejich středoformát vypadá opravdu zajímavě a je za menší cenu než hazelblad, který pořád není dostupný navíc. Okay. Vraťme se k X2, kolik stojí? A tady je samozřejmě zádrhel. Je to uh, přes 40 tisíc za tenhle ten fotoaparát. Když k tomu přidáš grip, skoro dalších 10 tisíc, k tomu objektivy taky nejsou nejlevnější. Například můj oblíbený portrétní 56 mm 1,2 stojí 33 tisíc, 50 nebo takhle 35, 1,4, která funguje jako 50 na uh, kinofilmu tak uh, ta stojí 15 tisíc. To všechno k zrcadlovkám od Nikonu, od Canonu můžeš koupit levněji. Ale pak se s tím tahej, s tou zrcadlovkou. Jasně, to bys ztratil tu výhodu. Je tady alternativa Fujifilma uh, Fujifilm má XT10, což je sice dva roky starý model, ale je to odlehčená XT1, předchůdce tady ty XT2. A myslím, že ten by ti docela vyhovoval. Čem se liší XT10 od toho nového modelu XT2? No, uvidí, že tu není kolečko na ISO, není tu kolečko na režim, není tu kolečko na spoustu dalších věcí. Není vodotěsný nebo voděodolný, nepodporuje ty gripy, nemá dva sloty na karty. Jo, to pak skoro ale vůbec nic nemá, ne? Ne, naopak. Je tam pořád pro běžný focení v běžných podmínkách dostatek funkcí, pořád si můžeš nastavit na jednotlivý kolečka, co s nima chceš dělat a pokud ti stačí 16 megapixelů, tak tady za ten foťák dáš teď necelých 20 tisíc. To není ani polovina XT2.